Senát parlamentu České republiky na sebe zpravidla nestrhává tolik pozornosti jako poslanecká sněmovna. Jeho role je však v našem systému také důležitá. Senátoři se totiž spolupodílejí na legislativním procesu. Věděli jste, že slovo senát vychází z historického označení sboru starších? To vysvětluje, proč je dnes věková hranice pro kandidaturu vyšší než u jiných funkcí. V České republice je to 40 let. V Senátu zasedá 81 senátorů. Jejich funkční období je 6leté a postupně se obměňují. Vždy jednou za 2 roky probíhají volby, v nichž dojde k výměně třetiny senátorů. Volby jsou dvoukolové a pokud nikdo v prvním kole nezíská nadpoloviční většinu, vybírá se ve druhém kole ze 2 nejúspěšnějších kandidátů. Senát je občas považován za zbytečný. Zastává však celou řadu důležitých úkolů. Především slouží jako pojistka před svévolnými změnami ústavy. Souhlas Senátu je nutný pro ústavní změny, stejně jako pro přijímání ústavních zákonů nebo změnu volebních zákonů. Až ve chvíli, kdy se objeví snaha o ovládnutí některé ze 3 složek moci, můžeme nezastupitelnou roli Senátu plně docenit. A jak si vedou Piráti v Senátu? Svého zástupce už máme a výsledky také. V roce 2012 se stal senátorem známý bojovník proti korupci a whistleblower Libor Michálek. Pokud bychom úspěšnost politiků měřili plněním slibů, patřil by kandidát Pirátů mezi nejúspěšnější. Podpořil například novelu zákona o financování politických stran, připravil novely týkající se transparentnosti obsazování funkcí a odměňování ve státních firmách a prosadil podporu evropské směrnice na ochranu whistleblowerů. Kandidovat do Senátu bude i letos, a to ve volebním obvodu Prahy 2 a Prahy 3. Chcete podpořit Libora Michálka i další naše kandidáty do Senátu? Už brzy jim budete moci hodit svůj hlas. Máme kandidáty ve 13 senátních obvodech po celé republice. Volby do Senátu se uskuteční v pátek 5. a v sobotu 6. října společně s volbami do zastupitelstev měst a obcí. Pomozte nám nastavit kormidlo Senátu tím správným směrem. Pokud se chcete o Pirátech dozvědět víc, navštivte naši stránku www.pirati.cz. Držíme kurz.